Já to fakt nerad říkám, ale prostě se to klasicky zase extrémně zvrhlo. Proč musíme vždycky všechno tak rozvrtat, já to nechápu. Tak stabíky, tak všechny plechy, všechny šrouby. Šrouby se budou zinkovat, plechy se budou taky zinkovat. A nápravy... Ty jsem nezažil, jakože no, jenom u sebe jsem to nezažil, takže je to zhnilé tu a tu, to jsem ještě neviděl. Čau, vítám tě u nového videa. Jak už jsi z názvu poznal, tak se stala věc, kterou už u mě určitě znáš, a to je ta... Honzo, co se stalo? Řekli jsme, že se podíváme na 14. Podíváme se na 14. My jsme ji tlačili s Hanem do garáže, že se mrkneme, co všechno se na ní musí udělat, a kamo najednou z toho auta spadly nápravy na zem. Sami? To bylo tak prohnilé? Kamo, my jsme se zvedli na zvedák, a jak se to zvedalo, tak všechno, no, v motoráku, z kasta, všechno mi zůstalo na zemi. Nechápu. Samozřejmě, on kecá. No, každopádně... Proč kecáš vlastně? Prostě se stala klasická věc, která se stane vždycky, a určitě to znáš i ty, pokud máš auto a chystáš se ho, že jenom polečíš. No, a stalo se s tímto, že jsme to auto kompletně rozebrali. Ne úplně kompletně, že tam zůstaly nějaké věci, které už tam zůstanou, protože nechcem to rozebrat úplně, ale stalo se to, protože čekáme teďka na díly na 92, čekáme i na motor do S14, protože to prostě teďka konečně dojdou z race shopu kované díly, takže jsme dali takový hec, že za 14 dní se udělá kompletně celý spodek auta. Tak jsem zvědavý, jestli to zvládnem. Jdeme se pát na tu hrůzu. Ještě než se páme na 14, na S14, aby zase někdo neměl nějaké forky, tak bych chtěl, aby si celé video pozoroval kameru, protože mám schválně teďka na test novou a zajímá mě, co na to řekneš, na kvalitu, na pohyby té kamery a tak, protože se stabilizátorem. A zajímá mě tvůj feedback, protože bych chtěl vědět, jestli mám točit na tuhle kamerku, anebo jestli mám točit na klasickou velkou. Takže jdem na to auto. Takže moje S14 vypadá teď přesně takhle. Hoši, co tam děláte v tom autě? Mám vám dělat zvuk motoru, nebo? No, prostě se stala věc, že nelíbil se nám ten motorák. Sám víš, že ta elektřina, ten motorák nebyl úplně tip-top, a tím, že děláme motor, tak jsme si řekli, že když už se to dělá, tak se to udělá celé. A proto se kompletně celý motorák vykuchal. Elektřinu nejspíš budeme vytahovat taky, protože není úplně ideální. Byl tam sem tam problém s elektřinou, to už jsem taky párkrát říkal. A proto půjde ven, budeme sama odstraňovat všechny ty subwoofery a všechny tady ty věci, které tam byly. A co je nejpodstatnější? Pám si tady na ty dva maniaky vevnitř. Hoši, jste v pohodě? Mm-hmm. Jo. Dobře, no tak jo. No, takže... Fakt jste v pohodě? Jo, my přemýšlíme o tom, jakože... Když s tím vyjedete, jo? Jo, a mm-hmm. Tak aby se to lopet sedělo, tak přemýšlíme, že posuneme sedačku 4 dozadu. Jo, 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 to je ideální, to je pro basketbalisty potom. Každopádně vykuchá se celý interiér, musíme vyřešit to, že nám nefunguje topení, to je nejpodstatnější věc, nebo jedna z těch podstatnějších. Potom Honza vlastně rozebíral elektřinu. A zjistilo se, že tady je extrémně moc káblů, které jsou navíc. Ty jsi říkal, Honzi, že tady je hodně káblů od té hudby, že musíme dát pryč. Hodně od hudby a hlavně je tady hodně třeba dvě. Tady byl regulátor brzdného účinku a pod ním byly takhle dva ukostřené kabely. Což prostě reálně top. Jako funguje, nefunguje. Pokud se dívají teďka elektrikáři, autoelektrikáři i normální elektrikáři, tak určitě hoří. Já jsem se strašně dlouho jakoby štval s tím, proč nám nefungovaly budíky, proč haprovali. A pak jsem zjistil, proč haprovali. Tady bylo tohle. Takže plán je takový všechnu neoriginální elektřinu vytrhat. Škubem, no jasné. Nechat tam jenom tu originální a potom si sami dodělat to, co potřebujeme. Dělat. Poprosíme Erika, jestli nám s tím pomůže z Eku. A doufám, že jo. Eriku, doufám, že se na tohle video díváš a doufám, že nám pomůžeš a zachráníš nás, protože my s elektřinou totálně plavem. Dobrý den, já jsem se připadal na tu 14, ale ona vypadá trošku jinak než na tom inzerátu, ne? Dobrý den, hlavně dodržíte ten odstup, jo, 2 metry. To bylo boura, ne? Mně se tady ten blatník má trošku jinou barvu. To je originál, to akrát haže jiný ostín právě od toho slunka, víte? A ty lemy, to tak je, jo? To tak je originál? Jo, hlavně dodržíte prosím ten odstup, ano?
Bohužel situace je dnes jaká je a proto je dobré, že existují i jiné varianty, jak si ověřit své budoucí auto. Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Jinak můžeš vidět, že tady je všude udělaná izolace, kterou budeme nejspíš dávat pryč, protože já vás zvednu, kluci, nebo půjdete ven radši? Ven. Tak pojďte ven. Protože ti teďka zvednu auto a pochopíš proč. Tak. Já to fakt nerad říkám, ale prostě se to klasicky zase extrémně zvrhlo. Moje auto. Je, protože musíme vždycky všechno tak rozvrtat, já to nechápu. To je fakt, já jsem fakt nemocný, já to prostě nepochopím. To byla dramatická pauza, kdybys to nepoznal. No, pojď. Tak. Jsme nahoře. No, co bych tomu dodal? Prostě z toho auta vlastně moc nezůstalo. Sundal se nápravy, sundal se všechno vedení. Budu se dělat kompletně nové brzdy, sundal se odstínění, sundal se samozřejmě i ta zadní náprava. Han totiž říkal, že mu bylo málo rozebrat jenom jeho S14 a dali celou dokupy a že se strašně těší, že udělá to samé s touhle, takže ta tvoje S14 byla větší cedník než tahle, ne? Je to tak, no. Tady jsou aspoň v pohodě podběhy, tady ty kapsy, celkem v pohodě, ale yes. Tady ten zadek, tak tady máš úplně pěkné. Já jsem říkal, že bych to tady odřezal a to si to naspojil. Mhm, určitě, jasně. Já se nebrožím. Jasně. Tím, že ty lemy jsou laminátové, tak vlastně ten zadek je takhle vyřezaný. A jako, musím uznat, že to udělají celkem pěkně, tady tu linku. Takže to docela to feeluju, že to je v pohodě. Není to úplně značka ideál, ale je to super. Mě trošičku štve, že vlastně tady popraskal ten lem celý, ale tím, že je to vlastně v jednom kuse, kompletně celý ten lem, tak to není tak, že to očroubuješ, objednáš nový a dáš ho tam, ale musí se to popravit, protože jednou, až to celé praskne, tak to budeme muset odtrhnout kompletně celé. Na to je ještě čas. To jako, kdyby jsme udělali tohle, kámo, a odtrhli to, tak už můžeme dělat kompletní renovaci a to asi nechcem teďka v tuhle chvíli. No jinak začal se škrábat podvozek, protože se bude kompletně celý nově ošetřovat. Je tady všude bordel. Údajně to stihneme za 14 dní, tak jsem zvědavý. No. Nápravy už jsou tady, museli se z toho vypalovat siláče. Kluci mi volali, že mi hoří S14, protože zapalovali ten siláč na autě přímo, nešlo to vůbec dolů. A všechny tyhle věci půjdou jak nápravy, tak stabíky, tak všechny plechy, všechny šrouby. Šrouby se budou zinkovat, plechy se budou taky zinkovat a nápravy a všechny detaily ostatní půjdou pěkně do růžova. Zavezem to Peťovi do Jomaxu a ten nám to opiskuje a hodí nám to na praškování do růžova, takže to bude vlastně celé růžové. Ale bude to dobré, ne? Já si myslím, jo, že to bude styl. Bude to super. Já si myslím, že to bude styl. Kompletní auto. Úplně do konce. A mě to aspoň, kteří vidí, já jsem četl komentář pod videem z 92, kdy se lakovala, že proč to stříkáme jenom alkytonem, že to je zbytečné, že tam nedáváme základ nic. A bylo to proto, že to bylo prostě závod, jak tam ta kastle se nepředpokládá, že ta kastle bude mít tak dlouhou životnost, že s tím se stane. Takže to se to bude dělat tak, že se budou dávat 3 vrstvy Brunoxu. Na ty 3 vrstvy Brunoxu se budou dávat, bude 2-3 vrstvy, epoxidového základu přímo. Yes. A na ten budeme dávat dinitrol, protože mám ho nejvíc oblibě, on je vlastně na voskové bázi. A ta vosková báze mnohem víc odolává soli. A jediné, co mě nebaví moc, takže je hnědý, kamo. A ale to je jako... Dá se koupit černý? Já tě neříkám, ale dá. Takže nás čeká kompletní obroušení podvozku. Na stříkání, tak jak na Evu vlastně se to dělalo, tak aby to bylo co, aby to mělo co nejdelší životnost, protože jak všichni víme, tak japonské auta reznou, samozřejmě S14 nerezne, to je nejlepší auto. Jo. Že, Hane? Mhm.
S14 vůbec nereznou. Ne, teď už ne. Pošleš mi pár fotek teďka, jak jsi vyvařoval svoji, já je to dám, jo, do toho videa. Ne. Han se vrhne primárně tady jakoby karosářská práce, takže Han popraví kompletně tu karoserii a dá se to zpátky dokupy. Jakmile doveze motor, nahodí se motor, nebo nalakuje se motorák a nahodí se motor a půjdem zase jezdit. Dost podstatnou změnou, kterou chystáme v projektu S14, je to, že trošičku experimentujeme a budeme z SRK, což je 2 litr, stavit stroker. To znamená, že z toho budeme dělat 2.2. Radil jsem se s klukama na race shopu a vybrali jsme vlastně kované pisty, ojky a kliku. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Vlastně Marťas, který nám pomáhá se stavbou SRK, protože si na to netroufnem, tak říkal, že i pro něho to bude experiment a já jsem na to sám zvědavý. Jsem zvědav, co z toho motoru dostanem, jak to bude fungovat a na jaké limity se dostaneme. Takže to je taková novinka, která nás s SRK čeká. Chcem ten motor udělat na pořádek, takže kompletně se celý dává dokupy, dávají se tam nové šroubky, prostě barví se, dělá se nový výbrus a všechno. Je s tím hodně práce, ale doufám, že to bude stát za to. No a mezi tím, jak jsem říkal, mezi tím, než nám dorazí motor a díly na 92, tak jsme se rozhodli, že dáme ten lehec. Já v tuhle chvíli scháním kompletně novou originální elektřinu na S14, takže pokud by někdo z vás měl, hned ji beru. A to z jednoho důvodu, protože jsme byli, no stalo se mi to víckrát, ale stávaly se mi fakt zvláštní věci. Třeba na Vyškově jsem přidal plyn a zamklo se mi auto. Takže očividně tam někde nějaký problém, sem tam i dokonce haprovali i budíky. Nevím, čím to bylo, musíme to kompletně celé projít, vytáhne se to, zkontroluje se drátek po drátku nebo svazek po svazku a uvidíme. Doufám, že seženeme novou, dáme tam novou a natáhají se tam kompletně nové budíky a všechny tady ty věci na pořádek, všechno se pořádně zacinuje, dá se to do bužírek, ať to je tak, jak má, a ne na punk. Takže pokud by někdo z vás měl tu elektřinu, tak klidně mi napište a moc nám to pomůže. Han mi teďka říkal, že schání taky elektřinu. Jo, radši jo, jako mě tam právě nefunguje podsvit jako klima panelu, já jsem z toho úplně nešťastný. Jako a právě to taky mrzí, hey, že mi to nefunguje jako tak, jak bych chtěl. Honzo, až tu Han nebude, tak půjdem a vyškubem klimu z toho auta a vyškubem z toho ty kožené sedačky. To není problém. Zamknem bránku, kamo, zavřem se tady a vyškubem mu, protože Han je uchyl a musí mít klimatizaci ve 14. Jako počkejte. Kamo, v létě na těch kožených sedačkách víš, co to bude? Když si zapnu klimu a oni se krásně schladí. Víš, jaká je reálná šance, že seš jenom dvě elektřiny? No malá. Tahle ten dodřív přijde ten žimele. Naštěstí to video je u mě na kanále. Han totiž žádný kanál nemá. Takže kdybyste měli elektřinu, potřebujeme dvě. Tady máme box, který povezem Peťovi do Maxu. Všechno to půjde na práškování, musí to opiskovat. Já jsem se trošku bál toho hrdla, protože i na Evu jsem s tím měl problém, že bylo fakt dost zežrané, ale vypadá to, že to bude OK. Takže všechno tohle se dá dokupy a bude to jako nové, já už se na to strašně moc těším. No, tady máme potom ramena, ty už nebudou modré, ale budou růžové. A tady máme nachystaný box, který půjde na zinkování, pěkně rozdělený podle náprav a podle dílu. Dáme ještě jeden plech, který budeme zinkovat. A spousty věcí. Mě vždycky fascinuje, když se rozebere auto, tak vlastně z toho zůstane úplně jenom pár dílů. A si vždycky řekne, že to není možné, že na autě je prostě jenom pár takových dílů, které vlastně tvoří celé to auto. Já bych neřekl, že to je úplně pár dílů, když se podíváš tam nahoru, tak to je celá tvoje 14. A není toho zrovna málo. Jako není, ale... Chápu. Víš, že se těším nejvíc? Až do den dobru, kdy tam nasadíme zpátky třeba... Motor. To taky. Ale kámo, třeba hlavní brzdový váleček a najednou ti nebudou brzdy. Nebo hlavní spojkový váleček a najednou ti nebudou. To se dělo u Hana dost, že? Hane, ty jsi měl problém s brzdama, je to tak? No ještě furt jako trošku mám. Ještě furt máš? A tak brzdy nejsou potřebné, kámo. To je v pohodě. A rád jsem tě poznal. Když tak si můžeš zjít jako nějakou část těla. Ne, to je v pohodě, my si s Honzo podíme tu S14. Moc ji nerozbí, jo? Ne, ale takže ještě řešíš brzdy na svoji. Jo, říkám, tam jsou 4 pístky vepředu a uh-huh. Fungují 3, takže to brzdí, ale... Yes. A ty jsi říkal, že tam dáš z čeho? Z 300... Já jsem řešil hlavně brzdový valec a ten už tam je ze 32, 300 ZX. Jo, z 300 ZX, protože vlastně skoro pasuje tak jakoby... On pasuje úplně přesně. Jo? Jenom zaslepuje. Jo, vlastně jo, to jsme se tu jenom hádali, že
Že to není originál. Není. Han je totiž nemocný. Jak se to vezme? Ne, jak se to vezme, kamo. Podle mě jsme všichni nemocní. Každý nějak jinak. Já jsem zvědavý, až natočíme video o tvojí S14, kamo. A já se na to těším, protože ona je zase krásná. Je to Origo, krom teda venku, protože ten se dělal do bodykitu. Ale jinak je to fakt pěkné auto. Jo. Já se na to těším. Doufám, že bude ještě hezčí. Nejvíc se těším, až kámo natočíme nějaký night cruise spolu. Jo. Teď to vypadá tak, že z toho mám jakoby docela vrak. Ale to nevadí. Můžeme přidělat kolečka, někde to bude tlačit. Hane, ty už to rozpitvával tu 14-ku, S14, takže jsi říkal, že to bylo vařené tady, že? Jo, podběh. Tady vidět úplně nejvíc, kompletně tady. Yes, yes. Tady je záplata, tady je záplata, tady je záplata. Potom tady je díra. Ano, tady taky. Plná gumy, tam je úplně to narvané jako pneumatikou. Ale to se dá dokupy všecko. Jo. Tady je díra, o to jsem věděl, no. Jako je to prostě marné, ať chceš nebo ne, tak prostě jsou to staré auta a jsou to japonské auta, které hníjou dost. Ale ještě jsem nezažil, jakože no, jenom u sebe jsem to nezažil, takže je to zhnilé tu a tu, to jsem ještě neviděl. Tady je to dost pohnilé. Já si myslím, že třeba S13 má problém s tím, že měla zase v nosníku se chytala voda a ona vždycky ten pravý jenom prohnil brutálně. Levý byl v pohodě a pravý pohnil. Takže možná je to zase nějaká jako výrobní jako chyba nebo vada. Těžko říct. A ty říkáš, že to neměl, jo? Tady ne. Každopádně já bych to nedramatizoval, že by to bylo úplně nějak v háji. A naopak si myslím, že na to, jaký to je rok, tak to je prostě relativně ready. To je rok je výničková vtávka. No. To je vlastně paradox, kámo. Ne, jak Felda, kámo. To je jak Felda. Toto je jak Felda. Ale teď si vem, to je paradox. Vem si, že tohle auto je ve stejném roku jako Felicie, kámo. To je husté. Japonsko. Yeah. Ne, jakože mě fakt baví to auto, ať už s nima vlastnostma. Tak trošičku upřímně musím říct, že SR-ko není až tak skvělý motor, jak jsem čekal. Trošku jsem z něho zklamaný, ale doufám, že se to všechno napraví a bude to zase fajn všecko, protože nevěděl jsem, že ten motor je tak nachylný. Furt se učíme, furt si zjišťujeme nové věci a furt experimentujeme, protože jak jsem říkal, zkusíme z toho udělat stroukra. Já jsem kámo zvědavý, jestli to vydrží. Fakt jsem zvědavý. Uvidíme, no. Jo, já teďka jsem úplně maskovaný kámo s těma vratama. Každopádně v S13 máme taky SR-ko. To díky bohu, musím zaklepat. Neklepe. A funguje, takže s ním budeme zatím jezdit. A tenhle dáme dokupy. Uvidíme, co z něho vytáhneme. A budeme dokud taky jenom. Kdyby se ptal, kde jsou všechny díly z S14, tak jsou tady nahoře. Protože máme druhé patro na garaži, díky bohu za to. Jsou tam úplně, je tam koberec, je tam polorám, chladiče, části interiéru, je tam úplně všechno. Protože tady vedle je tma, když se rozsvítí, tak tu máme úplně všechny díly na SR2. Takže máme všechno pěkně rozdělené. Nejdůležitější, když děláš auto, je mít v tom systém a pořádek, protože když ho nemáš, tak to nikdy fungovat nebude. Takže tady máme jakoby staré díly, co necháváme, tam máme kompletně nové díly, tady máme schované díly z interiéru, tady jsou zase malé věci a všecko musíš mít rozdělené, protože jinak se tom ztratíš a už to v životě nepostavíš. A já bych tohle auto chtěl zase jednou postavit, doufám, že brzo. Vlastně kluci říkali, že za 14 dní to dáme, no tak uvidíme. Protože to máme ještě spoustu před sebou a čeká nás to fakt hodně, protože nám chybí kompletně celý spodek, kluci, obrousit. A je to největší utrpení, protože jsem to dělal na Evu a je to fakt zlo. Ty už si, Hane, začal říkat, že to nebylo tak hrozné, ne?
Ne, ale potom jsem přešel na druhou stranu a už tak dobré nebylo. Jak to? Hej, je tam nějaká bílá barva, která nejde dolů. Aha, asi nějaké polské, nějaká polská ochrana vrstva. No každopádně, prostě a jednoduše, jdeme ještě chvilku brousit, protože u broušení každá ruka a každá minuta dobrá. Tak jdeme na to. Protože jsem si při ukončování videa zapomněl na nové kamerce vypnout timelapse, tak tím musím nahrát outro tímhle voiceoverem, takže bych ti chtěl poděkovat, že jsi na tohle video dodíval až do konce a vidíme se u dalšího dílu s Nissanem S14. Měj se hezky a zatím čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.